Milí studenti, dnes se dostáváme k dalšímu ze zákonů elektrotechniky, a sice k prvnímu Kirchhoffovu zákonu. Tento zákon vychází ze zákona zachování náboje. Je tedy zcela obecný a platí ve všech typech elektrických obvodů a v jakémkoliv časovém okamžiku. Tento zákon se týká elektrického uzlu. My jsme se tady s tím pojmem zatím nesetkali, takže stručně vysvětleme, co znamená elektrický uzel. Elektrický uzel je vodivé propojení alespoň tří vodičů. To znamená, pokud vezmu tři vodiče, tady je vodivě spojím, tak toto místo, tento spoj, můžu nazvat uzlem. Samozřejmě těch vodičů můžu propojit libovolný počet 10, 100 milion. Jenom bych rád upozornil, že v některých schématech ten uzel nemusí být vždy takto vyznačený jednou tečkou, ale může být trošku komplikovanější. Představme si, že dáme paralelně dva spotřebiče, odpory, žárovky, cokoliv. Tak, a kolik nám tady vlastně vzniklo uzlů? Nebo můžeme dát klidně tři spotřebiče, tady už to bude možná lépe viditelné. Řada z vás by asi viděla tady uzel, ale podívejme se na to schéma trošku s nadhledem a všimněme si, že tento vodič a tento vodič a tento vodič jsou vodivě propojený, to znamená celý tento spoj představuje jediný uzel. Tady máme vlastně v našem případě vodivé propojení čtyř vodičů. No a stejně to bude i na té straně horní. Všimněte si, že tento vodič, tento a tento jsou opět vodivě propojený. To znamená, to, co teďko šrafuju, je opět jeden uzel. Takže náš obvod, který se skládal ze zdroje a takto tří paralelně řazených odporů, má vlastně dva uzly a tady ty uzly už nejsou značený tím klasickým způsobem, ale musíme v tom schématu trošku hledat a skutečně najít, co tam všechno je vodivě propojené. Já jsem vám tady ty uzly vyznačil těmi červenými ovály. Myslím si, že by mělo být v tuto chvíli jasné. Tak. Opustme teďko pojem uzel a podívejme se na něco konkrétnějšího. Já už to nechci komplikovat tady tím zbytečně složitým kreslením. Skutečně si představme, že propojíme čtyři vodiče tímto způsobem. A co nám asi říká zákon o zachování náboje? Zákon o zachování náboje praví, že elektrický náboj se nemůže vytvořit, nemůže se samozřejmě ani zničit, a navíc přidáme ještě jednu věc k tomu zákonu o zachování náboje. Nemůže se v tom uzlu ani hromadit. Uvědomte si, že vlastně elektrický náboj se může hromadit až na takzvaných kapacitách. Ty jsme zatím nevykládali a až je vykládat budeme, tak si uvědomíte, že kapacita toho uzlu je vlastně nulová. Takže závěr je takový, že vlastně elektrický náboj nemůžeme vytvořit, nemůžeme zničit a navíc ho ještě nemůžeme v elektrickém uzlu trvale hromadit nebo ho naopak z elektrického uzlu trvale odebírat. Tak, já jsem tady tedy naznačil situaci, kdy se do toho elektrického uzlu nějaké náboje přináší a nějaké náboje z něj odchází. Takže za určitý časový úsek nám do toho uzlu vstoupil náboj Q1 a Q2 a vystoupil náboj Q3 a Q4. Z toho faktu, který jsem řekl, asi plyne, že součet všech nábojů, které se přivedly do uzlu, se musí rovnat součtu všech nábojů, které se z uzlu odvedou. To znamená, ten součet Q1, Q2, což je celkový náboj, který vstoupil do uzlu, se musí rovnat součtu Q3 plus Q4, což je celkový náboj, který z uzlu odtekl. Tak, já už jsem tady naznačil minule, že elektrické náboje jsou relativně obtížně měřitelné veličiny. Já jsem tady říkal, že první Kirchhoffův zákon platí v jakémkoliv časovém okamžiku, a zkusme tedy podělit vlastně tuto rovnici časem, za který ty náboje do uzlu přitekly nebo naopak z něj odtekly.
No a vzpomeňme zase na úplný začátek roku. Jaký je význam náboje děleného časem? To je vlastně elektrický proud, který do toho uzlu buď přichází, to by se asi týkalo proudu I1, I2, anebo odchází, což by se týkalo proudu I3, I4. Čili náboj dělený časem má význam elektrického proudu. A já, když vlastně tuto rovnici teďko podělím časem, tak se ta rovnice příliš nezmění, pouze místo nábojů budu mít tedy proudy. To znamená, dostávám se k takové poznatku, že součet všech proudů přitékajících do uzlu, v mém případě je to I1 plus I2, se musí rovnat součtu všech proudů, které z uzlu odtékají, a v mém případě je to I3 plus I4. Všimněte si, že to, co to mám tady černě, je stále příliš konkrétní. Vztahuje se to k tomuto mému uzlu, to znamená k proudům I1, I2, I3 a tady by byl odtékající proud I4. Zkrátka ty náboje bych pouze nahradil proudy. Samozřejmě, jak jsem už naznačil, tak ten první Kirchhoffův zákon musí platit pro libovolný uzel, čili ta modrá formulace, že součet proudů přitékajících do uzlu je roven součtu proudů odtékajících z uzlu, je daleko obecnější než to počítání I1, I2, I3, I4. Takže tento poznatek jsme už zobecnili a můžeme tvrdit, že máme vlastně rovnici o dvou stranách. Na levé straně máme všechny proudy přitékající do uzlu a na pravé straně máme všechny proudy odtékající z uzlu. Tak, je to nějaká rovnice typu x rovná se y. Za to x byste dosadili součet všech proudů přitékajících do uzlu a za to y součet všech proudů odtékajících z uzlu. Toto formulace samozřejmě není špatná, ale nám se v některých případech příliš nehodí. Je trošku nešikovná. Proč? Nám se ve fyzice velmi líbí, když na pravé straně té rovnice je nula. To znamená, když tu rovnici x rovná se y upravíme do podobného tvaru, x minus y rovná se nula. Je-li totiž na pravé straně nula, tak s tou rovnicí můžu dělat, vlastně provádět násobení jakoukoliv konstantou a ta nula mi na té pravé straně stále zůstane. To znamená, jestliže já tady roznásobím například minus jednou, tak bych dostal minus x plus y rovná se opět nula. Takže pokusme se ten náš poznatek, že součet proudů přitékajících do uzlu je roven součtu proudů odtékajících z uzlu, převést do této praktičtější podoby. To znamená do podoby zase součtu, ale takového, aby na pravé straně byla nula. Já už jsem tady tu myšlenku naznačil. Ta myšlenka je poměrně jednoduchá. My odlišíme znaménkem proudy přitékající do uzlu a proudy odtékající z uzlu. V tu chvíli, vlastně, když budou například proudy přitékající z uzlu kladné a proudy odtékající z uzlu záporné, tak si všimněte, že vlastně sečtením obou těch součtů dostanu nulu. Čili tady vlastně bychom tvrdili například 5 rovná se 5 a já teďko tím, že odliším ty proudy odtékající třeba záporným znaménkem, tak z této původní pětky dostanu minus pětku a budu tvrdit 5 plus minus 5 je nula. A to je ta podoba, kterou jsem chtěl. To znamená, odliším tedy znaménkem proudy přitékající, odtékající a potom všechny proudy v tom uzlu sečtu a dostanu nulu. A to už je náš tedy avizovaný první Kirchhoffův zákon. My si ho budeme pamatovat ve tvaru, že algebraický součet všech proudů v uzlu je nula. To slovo algebraický znamená, že jsou znaménkem odlišeny proudy přitékající a odtékající. Není to tedy prostý součet, ale je to skutečně součet, kdy rozlišujeme znaménkem proudy přitékající a odtékající.
Velmi často v matematice používáme znak suma pro sčítání a jestliže ten uzel má tedy n vodičů, tak zapisujeme tímto způsobem. Tady mám špatný sčítací index. To znamená, vezmeme nějaké číslo k, které bude postupně procházet od 1 do n a sčítáme vlastně všechny proudy od jedničky, od prvního vodiče až do toho ntého a ten součet položíme rovný nule. Všimněte si jedné věci, abych ten první Kirchhoffův zákon mohl napsat, tak ty proudy musím mít vyznačené. To znamená, jestliže já takto pouze namaluju uzel a proudy jsem tam nevyznačil, tak vlastně nemám co sčítat, neznám ani orientaci, předpokládanou orientaci těch proudů. To znamená, součástí toho uzlu, který počítám, musí být vždycky vyznačené proudy, což je tento můj případ. Tady jsem se vrátil ještě k tomu předešlému. Mám tedy opět uzel se čtyřmi vodiči, to znamená, budu sčítat od 1 do 4, za chvilinku to ukážu. A vyznačil jsem proudy I1, I2, I3, I4. A například barvou si rozliším, zdali proudy vstupují do toho uzlu, to jsou ty I1, I2, a budu je tedy v té rovnici značit znaménkem plus. Jinou barvou si odliším proudy vystupující nebo odtékající, to jsou ty proudy modré, a budu je značit znaménkem mínus. Tak, a teďko se společně podívejme na první Kirchhoffův zákon pro tento konkrétní uzel. Samozřejmě ho chceme zapsat v této podobě tak, aby na pravé straně byla nula. Je to velmi jednoduché. Proud, který je přitékající, tak bude mít kladné znaménko, čili plus I1, to plus tady asi ani psát nemusím, to se rozumí automaticky, plus I2, minus I3, minus I4, teď jsem udělal skutečně algebraický součet všech proudů, sčítám tedy od proudu I1 až po I4, to znamená, teď jsem zapsal tuto sumu, no a musím si uvědomit, že toto ještě není první Kirchhoffův zákon, první Kirchhoffův zákon je rovnice, takže nesmím zapomenout na pravou stranu, rovná se nula. Tak, a teď se podívejme na další věc, proč je tento tvar tak výhodný. Já jsem říkal, že můžu násobit libovolnou konstantou, takže zkusme vynásobit minus 1 a naše rovnice se změní pouze ve znaménkách. Minus I1, minus I2, plus I3, plus I4 se rovná opět nule. Všimněte si výhodnosti té nuly na pravé straně a co to vlastně znamená? Je to vlastně tatáž rovnice pro tento uzel, pouze s tím, že si obráceně volím u té zelené rovnice značení. To znamená, u té zelené rovnice bych odtékající proudy značil kladně a přitékající proudy bych značil záporně. Je tedy úplně jedno, jestli se rozhodneme přitékající proudy značit kladně a pochopitelně odtékající záporně, anebo zvolíme obrácenou logiku, to znamená odtékající proudy budeme značit kladně a přitékající záporně. To slovo algebraický znamená, že musíme znaménkem pouze odlišit proudy přitékající a proudy odtékající. Nic jiného. Takže máme tady vlastně dvě možnosti volby a znovu upozorňuji, všimněte si na výhodnost té nuly na pravé straně. Tak, já jsem tady udělal malý příklad na první Kirchhoffův zákon. Mám tady uzel, takže ještě asi zbývá doplnit tečku. A předpokládám, že do tohoto uzlu takhle přitékají čtyři proudy. Tady mám proud 5 ampér, který přitéká, proud 3 ampéry, který přitéká, proud 1 ampér, který přitéká a tady mám proud I, který jsem si vyznačil také jako přitékající a značím ho teda symbolem I.
a chci určit velikost tohoto proudu. Myslím, že by to pro vás neměl být problém, jelikož všechny proudy mám vyznačené jako přitékající, tak všechny proudy budou v té rovnici kladné. 5 ampér, 3 ampér, 1 ampér jsou kladné a protože i proud I mám vyznačený jako přitékající, tak ho tady musím brát také s plusem. Takže tady máme algebraický součet všech proudů, ten položíme rovný nule a odsud vypočteme ten proud I. To je velmi jednoduché, tady vlastně odečteme v závorce 5 plus 3 plus 1 a přijdeme na to, že I se rovná minus 9 ampér. Jinými slovy, sem do tohoto uzlu tedy musí přitékat proud minus 9 ampér. Ale my už víme z minula, co to znamená minus 9 ampér. Minus 9 ampér je vlastně proud, 9 ampér, který poteče obráceným směrem, takže je úplně jedno, jestli řeknu, že do uzlu přitéká minus 9 ampér, anebo ten proud otočím a řeknu, že z uzlu odtéká 9 ampér. My víme, že obě tato tvrzení jsou rovnocenná, pouze toto prvotní tvrzení přitéká minus 9 ampér je asi trošku méně obvyklé a méně používané. Ale prosím, milí studenti, promyslete si to. V případě potřeby si projděte ještě to minulé video, kde vysvětlujeme kladné a záporné proudy a uvědomte si, že skutečně pokud celkový součet všech přitékajících proudů je 9 ampér, tak musí tedy taky odtékat 9 ampér, anebo chcete-li přitékat minus 9 ampér. Tak, děkuji vám za pozornost.